Hvězdárna ve Valašském Meziříčí připravila v průběhu jarních prázdnin programy určené dětem i dospělým návštěvníkům. Vzdělávací program O slunci, zemi a měsíci nabídl základní poznatky o vesmírném okolí Země, zájemci si mohli prohlédnout expozice ve vstupní hale, ukázky meteoritů a získat nové poznatky o sluneční soustavě. Všechny programy se setkaly s velkým zájmem veřejnosti. Dlouho očekávané play-off míří na vsetínský Lapač. V pátek Valaši vstoupí na domácím ledě do čtvrtfinálové série proti prostějovským Jestřábům. Souboj o postup mezi Valachy a Hanáky slibuje atraktivní ofenzivní podívanou. Série se bude hrát na 4 vítězné utkání. V meziříčské gobelinové manufaktuře dokončili restaurování vzácného gobelínu, pocházejícího z období kolem roku 1700. Byl utkán v proslulé belgické dílně v Antwerpách a znázorňuje výjev z příběhu o Armidě a Rinaldovi. Nyní se obnovené dílo vrací zpět na zámek v Náměšti nad Oslavou, kde bude součástí expozice jedné z největších sbírek gobelínů v České republice.